Krásný kocourek, brumbálek, srdíčkový, náramný dědeček, který byl nalezený za vraty útulku. Nebylo to vůbec jednoduchý. Procházeli jsme velkým vážným obdobím. Vysoký ledvinový hodnot, krevní bakterie, hluboká anémie tam byla. A chlapečkovi bylo ouvej, on byl úplně bílý, jak byl anemický. A byl plný kožišek, měl blešek a hubeňoučky jako luntíček. No ale čas běžel a chlapeček, byť by mu zůstaly opravdu velmi vysoké ledvinové hodnoty, tak se chlapínek prostě zkrátka dobře drží. Jsme úplně vlastně jinde, než jsme byli, ale zároveň jsme pořád na hraně takového toho vlastně ledvinového nějakého opatření, které, jak my tomu říkáme, kdy opravdu dáváme na ty kočičky pozor s ledvinami nemocnými a on je má teda velmi vysoko. Reaktivovala se mu opakovaně krevní bakterie. Procházeli jsme před pár týdny oslabením, byl hospitalizovaný brumbík. A to jsou všechno záležitosti, které zkrátka dobře musíte hlídat, musíte ohlídat, není to jednoduchý. Ale povedlo se a brumbálek je tady s námi a uvidíme, kolik času vlastně bude moci strávit tady s námi v útulkové kuchyni, protože on opravdu, on i klame tělíčkem, on má ty vysokánské ledvinové hodnoty opravdu hodně, hodně vysoké a není to žádná legrace, takže uvidíme, jak se mu bude dařit. Nicméně papáme, je to fajn, uvidíme, co nám přinese čas a zkrátka dobře, budeme si přát, aby to bylo všechno dobrý, aby kocourek byl šťastný dlouhou dobu, protože každá ta kočička si to zaslouží a jestliže měl špatný životek nebo horší životek, tak je dobře, že teďka může být v teplíčku, tak to zkrátka je. Dobrá tedy, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.